Tejda řekl, že mám dát jeho výzvu 50 kroků do 60 sekund. Dejte like, odběr a jdem na to. Začneme od 10 a začíná teď. Hledáct má. To dalších 20. Pět. Yes! Dal jsem to. Chtěl bych vám říct, není to jednoduchý vůbec. A zkuste si to doma. 50 kliků do 60 sekund. Na to dál. Aby si prvé číslovali. A čau.